Zvědavá nadílka je určena studentům středních škol. Na této akci naši stipendisté a absolventi se snaží předávat své zkušenosti a znalosti ze studia v zahraničí a takto dávat naspět a motivovat nadějné české studenty ze středních škol. My jsme tady se skupinou studentů, kteří se zajímají o nejenom vědu a techniku, ale obecně o nějaké vzdělání na vysokoškolské úrovni a je to pro ně ideální způsob, kde ochutnat malinko víc, než se dozví ve školních lavicích. Myslím si, že je pro ně velmi inspirativní jenom ten pocit, jakým způsobem je možný dneska využít možnosti studia někde v zahraničí. A možná třeba i některý z nich by mohli o nějakých takovýchto možnostech uvažovat do budoucna. Úplně na začátku vám řeknu něco o mém momentálním studiu. Jaké to vůbec je studovat v Anglii? Jak se to třeba liší a hlavně jaký to je si projít tím britským vysokoškolským systémem? Teoreticky by ve vědě, v biologii mělo být možné udělat to, že když vezmete genetickou informaci, měli byste být schopni rekonstruovat celého jedince. Dneska jsem přednášel o technologii CRISPR, která je jedním z největších objevů v biomedicíně za posledních 10 let. Myslím se s kýmkoliv v téhle místnosti, že do 5 až 10 let za CRISPR padne dovolová cena. Základ je vždycky si pamatovat to, proč ta unie vznikla a proč existuje. A to jsou společné hodnoty. Doufala jsem v to, že studenty možná obohatí to, když uvidí někoho, kdo má k Evropské unii vztah a možná jim to pomůže trošku přemýšlet o Evropské unii jinak. Lidská práva, demokracie, právní stát. Myšlenka tady těch hodnot se váže k tomu úplně prapůvodnímu poslání. A tím byl mír. Náš život je tak omezený, jak omezený ho chceme mít. Mojí touhou je vlastně podnítit vlastní názor nebo vyjadřování vlastního názoru těch studentů. Protože to často tady v Česku nemáme. Často ten vlastní názor je zadupávaný prostě tím, co se bere jako společensky normální nebo standardní. Sledujete českou politickou scénu? Přihlásíte se mi, kdo ano? Pravidelně? Výborně, to jste zorní studenti, je vidět, že vás vybrali ne náhodou. Tím, že o tom mluví lidi, kteří jakoby si tím prošli, nebo se to učí, nebo se o to zajímají, tak to fakt pobírají stylem tak, aby lidi chápali, o co go. Já bych určitě řekla studentům, přihlášky jsou levný a nedáte nic za to, že to zkusíte. Takže jediné, co vám to sebere, je čas.